dcere. Jsem to v první řadě já, díky sousede. Dej mi 5 minut, zkusím vypazit se z postele a zapnout basy. Je mi fajn, a jestli někam přijdu pozdě, pro mě není podstatný. Chci spát, nevím jak to vidí ostatní. Všechny minuty, co odložím, jsou posvátný. Je mi fajn, a jestli někam přijdu pozdě, pro mě...